V sobotu 18. května sehráli bučovičtí junioři na kurtech v Áleji předposlední okresní turnaj juniorů sezóny 2023 až 2024. V utkání proti Křenovicím v prvním setu nevyužili průběžného až 7-bodového vedení a těsně ztratili koncovku při poměru 24:26. To poznamenalo výkon bučovických ve druhém setu, který prohráli rozdílem třídy 15:25. Zlepšený výkon ve třetím setu a vyhraná těsná koncovka 27:25 zaznamenala konečný výsledek 2:1 pro Křenovice. Zápas mezi Šlapanicemi a Křenovicemi skončil výhrou Šlapanic v poměru 3:0 po setech 25:9, 25:22 a 25:19. Ve druhém utkání bučovických se rozjeté Šlapanice v prvním setu ještě zastavit nepodařilo a domácí prohráli 17:25. Ve druhém a třetím setu ale předvedli bučovičtí junioři nejlepší výkon dne, díky čemuž získali bod za vyhraný druhý set. Konečný stav zápasu opět 1:2 po setech 17:25, 25:21 a 21:25. Bučovice! Bučovice! Pojď, pojď, pojď!